No nic moc. Nic moc. Aspoň rychle jakoby odemíláme ten deck, když už... Shift. Ty vole, ona má... OK, tak to mě podělala. Není vůbec prdel tato hra. Draw. Se říkám, když dohraješ kolo a zůstane ti karta v rukávu, pozná ten croupier bod, že mu jedna karta chybí. To mě nenapadlo, to by bylo vtipný. Teďka on určí, který sabák je nejlepší, takže pětka je nejvíc, jo? Jestli to správně chápu, OK. Pětka je nejvíc. Tak já se podívám, co mají. Jsem fakt povedl ten sabák, ten je úplně boží. Do dvojky, to vám není málo. To já mám ještě. You're gonna hate this. Konec podvádím hrou to pro všichni, takže croupier není naprogramovatelný na sčítání karet. Je pravda, to by mi jinak úplně breaklo tu hru. Let's see. Ne, to jsem... Jsem se uklik, ty vole, jsem takový dement. Nevadí, nedávám pozor, že to musím se jít najíst. Já jsem řekl, že vlastně nepůjdu se najíst, dokud... To jsem tu zase řekl! To projedu. Ještě jednou, ládíku, ty vole, a tref se, to není zase tak složitý, kurva, máš dva balíčky, tak tady na to... To je nějaký, co? To bude nějaký těžký. Asi čím častěji to dělám... Nemám štěstí. Lubí karty. Spíš jsem navzpěl chatem, asi ono. Pure sabak. Wow, shit, tak to je vzda. Ta hra se na mě vymýšlí fakt lokotiny. Give me the die. No, třeba jedničku hodit jenom kvůli tomu, abych jako měl míň. Okay, jako, ale lak mě úplně neprovází tady, teda v té hře teď. You'll get him next time. No, když máš dva žolíčky, to se to hraje. Yes. Tak, kdyby zase vzal, jako Red Dead Redemption, to mě vždycky hrozně bavilo. Blaster. A sundal bych ji jak blázen. Dedriku, čau čau. Tak ještě jednou. S tím, jak tě ten sabák drží, budeš rád, když se dostaneš večery. Teď už to dám a nebudu se dívat na chat. Jo. Hey, I'm in. Tři, pět, skvělý. Something good. Takový sabák je podle mě málo proti těm nebo showstům, takže jdeme.
huh? Draw. Giotto, Nenolia. Let's see. Já jsem dlouho neviděl žolíka, se přiznám, teda jak jsem je minule tahal jako jeden za druhým, jak na běžícím pásu. Tak a teď budu dělat bílý, takže já si tohle to můžu nechat jako backup. Tím pádem já tohle zatím si nechám v rukávu a dám do prdele, to je správná play. Stand. Tím kole se... OK, standu, jo. This is Scott. Jasně. Naštěstí čip mám ještě do hry. Takže první, co uděláme, že se podívám na jejich... Tam ho dělám. Žádný karty? Zatím. A můžu vzít ještě jednu? Stejně to ty vole volaku hodně. Klanky, ale tohle je podle mě nejlépe, jak jsem to mohl zahrát. Shift. Já jsem si mohl vzít ty dva čipy, to byla chyba. Pass. Gisei? Giotto. Můžu teď, OK. Nenolia. I've got a roll. Zatím ještě, jak se pozná, kdo je jakoby na tom. Na draw. Ty vole, ta hra mi fakt. Oh. Jsem posral. Já jsem chtěl napísat, řešte jako Han Solo, vždy střílí jako první, jo no. Máme stejný, ne, podle mě. Well, looks like it's my lucky day. Steve neštěstí. Je hustý, že jakmile to není na 6 žetonů, ale na 4, tak to retrieve tu chips je vlastně není tak silný. 6-4, OK. I draw. Pětku dává pryč, OK. Protože jsem neviděl, co je tam předtím. Tak mi... Come on. Oh shit, tak to je divoký jak. Aku, ubači z kasa! Čtyřkovej sabak, ty vole, to dáme, ne? Draw. A shit karty teda, jako fut. Čtyřku zahazuje. Ona má podle mě relativně hovno. Ale mrkneme se, samozřejmě. New card. Ne, to jsem nechtěl. Zpátky. Jsem s tímhle docela spokojený. Obereme ji o dva čipy.
How about that? Já myslím, že ty dva na dokoupení už použila, nejsem si jistý. Pádem bude v hajzlu a ještě se podíváme takhle. Mám lepší handle než ona a ona si už nemůže dokoupit, pokud nemá ten chip. Takže já dám zatím stand. Ještě taky pak vyhodím karty z rukávu, což ještě umím. Stand. Stand. Vyhrál jsem. Jsem mi došikanoval, to by, že tady jsem měl lepší pozici. Pass. Oh, konečně čete. To bolelo. Nothing left. První kolo bylo trošičku lak jak svině. Petruši, čágo, krásné odpoledne. Už je půl druhý, boha jeho. Mám to. Well, sorry to break a tradition, but I'm gonna see if this holodisk has any truth to it. Oh, you sweet little thing. For you, I hope this one's real. Good luck. Thanks for the game. No, to bylo pěkně těžké. To bylo pěkně těžké. Máme quest item. Ne, nyní, by dvě, jak usnout, se mi to od včera večer nepovedlo, debilní směny. Já nevím, no, já nemám tam na směny. Takže jakákoliv rada ode mě by zněla příliš namachrovaně nesmyslně. Tak. A další questiároš. Si můžeme podívat ještě. To uděláme potom. You got a message from Lando Calrissian. That Rebel Sabacc player? What does he want? He's invited you to play another game on Akiba. This time, against him. Wow. He's got confidence. I might check it out when I'm around. Let's show this guy what we're made of. Fuck. Takže víme, co děláme, čete. Jdeme sem. Sabacc. Ale nemáme ty kostky. Já si myslím, že proti Landovi s těma kostkama, bez nich, bez těch jakoby fix cinklých kostek, tak to podle mě nedáme. Ano, uvidíme. Ale je hustý, jak jsme zíčkaný, upřímně. Jako, si, jako chápu to, samozřejmě, jo, souhlasím s tím dokonce, ale jestli tohle je vlastně jako dneska špatná grafika, tak je to mazec. Tak je to mazec. Tak, čete. Já si tady dám malou pauzičku.